Takže čus lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude takový speciální, protože Trainsimáci budou hrát Doors a jsem tady s Lavim a Tonikem, můžete pozdravit. Nazar! Čau! Dobrý den. A můžeme jít asi rovnou na hru. Já a Tonik už jsme to několikrát hráli, ale jak můžete vidět, tak Lavi, no, jedna smrt, takže on ještě moc neví, jak ta hra funguje, ale Lavi, to se dozvíš v tomhle videu. Dělá si ze mě prdel? No, jedno z toho. Cvítil nás šperha? Vůbec nic, poprvé. Laguje? No, na obésku. To tak. Kamu? Tak se omlouvám za menší komplikace, ale prostě bude se to na OBS mírně lagovat. A nebo můžu dát takovou tu jednu věc a to, že si dám hodně špatný grafiky, aby se to vůbec nelagovalo. Což asi bude lepší nápad. Wow. Ne speedrunním. Jáky ne. Hlavně je přežít. Přesně. Hlavně přežít, ano. Ale potřebujeme najít nějakou jako místnost se skříněma, že jo? Já chci najít Timothyho, nebo jak se jmenuje. Bacha, nekoukat. Přesně. Dobrý den, já takhle projdu. Říkal jste někdo skříně? Tady jich je jako málo skříní, jo? Tak já se jdu schovat a tady vybavnu BAF! Ty čura! Aha, prachy. Taky mám. Můžeme? Můžem. Lavi. Hele. Tak jo, Lavi. No, Lavi mu někdo volá, že jo, tam byl takový ten Discord sound. No byl, no, jako já nevím co, ne, ale nevolal nikdo soukromně, ale to nějaká skupina. Jaj. Dobrý, tak tady nic není. Počkej, tady jste už byli? Jo. Tam, kde nejsou otevřený doorsy, a máte ty, máte klíčo? Ne, a Lavi, co jsi tady prosím tě tady na jako v téhle místnosti dělal? Jo, mám prachy. My potřebujeme klíč. Kam já tady furt beru prachy, halo? No však jo, ty jsou potřeba. Ale furt dokola, že prostě jsem si je otevřel několikrát. No však jo. My jsme asi úplně slepí. Jo, to je taky možné. My to jsme slepí, nebo jsme úplně retardovaní. Takže oboje. Přesně tak. Opa, jdeme. Ježiš, tady je to ne. Ten čas. Pane bože, mě nefungovala myš, co to bylo? Co mám dělat, zůstat schovaný? Ne, musíš kolem něj projít. Ne, prostě jít a nekoukat. Bože, já jsem skoro. Na všechny SCPčka se nemám jako koukat, nebo? Ne, jenom na tohle se nesmíš koukat. Hele, počkat, hele, když uslyšíš taky to pst, tak musíš se prostě koukat kolem sebe, jestli ta, a prostě musíš se konu na příšeru, když ti to udělá jako pst. A to bude jenom, ale to bude. Ježíš, kam, a je to moje. Jo. Jo, pst. Kde je příšera? Aha. Já ji nemám. Kde máte? Já nemám. Máte? Nemám. Lavi, nemám. Lavi. Nemám. Já taky ne. Jaky ne? Taky ne. Nemám. Hej, co jsem dostal, kámo, hej, co to, hej, kůže to je? Musíme jít někam do. Tady je, vidím jí. Koukl jsem se na ní, nice. No, tak dobrý, jestli ti neubrala, tak je to good. Ne, to byl nějaký malej úplně divnej, nevím, Pavou. Co to bylo. A je úplně tmá, já počít nevidím. Neblikalo to, neblikalo to? Co? Lavi. Kam něco. Jo. Jo, ty jsi mi tam vlezl, takže jsem mrtvej, no. Lavi, no tak, ty nic nevidíš. Lavi. No ne, já jsem tak se chtěl asi schovat k tomu, do skříně a tam mi vlezl Tonik, no, předtím. Tak si říkám, to svoje, já jsem tam už stál a Lavi za mnou žil. Tak co, dáme znova, nebo to jdeme dál? Okej, okay, tak na první kolo jsme se vykašlali, protože tady pan Lavi furt umíral, takže jdeme druhý kolo, neboli pokus číslo 2. Bylo to ryb 30 robuxů, jo, protože zase revivnul a hnedka mě tam zase nějaká bílá koule sundala, takže. Jenom aby. Jej, kamo, já dostanu či bejt, jo. Kam jdeš, Lavi? No ne, já se tady s váma. Tak. Jo, tady seš. Kam jdete za mnou, dobrý. Jo, jdeme. Nech. To ne, no dobře, no. Sorry. Kam tady už je. Ups. Jo, někdo má příšeru. Bro, kam, kde je to svině? Takže jsem pst.
No já taky, ale však... Já jsem to taky slyšel. A já tady okolo sebe nic nemám, máš své? A, mám klíče. Už jí někdo měl? Takhle vysíš... No ne, právě že tady nikde nic není. Jdeme do sklepa. To počkej, to by měl chodit ale někdo jiný jak my, ne? Okay. Lavej, běž tam. A tady, no tak to ne. Počkej, ale kde se tady jako máme schovat, když tady... Lavi, hele jo. Tady je venta, tak do ní běž, jo? Tady je venta, tak běž do ní a tam zmáčkni páčku, dík. Kámo, tam nejdu, nebo zase umřu. Tak neumřeš, čum, neumřeš. Já tam jdu, na pohodu. Bum, yes, vykopnu to, bum, otevřu to, bum, hotovo. A jdeme. Love is scared. Foro. Já to hraju poprvý, no, takže je to normál. No, asi poprvý to nehraješ, to bys neměl to, když jsme začínali to jednu smrt. Tak po druhý, po třetí, no. No, tak... No a předtím si, že jo, chcípnul dvakrát na raše. Nothing. Počkej, co on byl? Nevím. Nebyl. No to vždycky někdy tak nějak jako random problikne, ale hůla. Ale je to k ničemu. Přesně. Hele, Lavi, jo, když to problikne, tak si najdi svoji skříně, že... A ne, že ji budeš vyžírat. ...dovít domů. Ne. Takže rovný mo... Je to furt rovně, jo, je to furt rovně. Ups, to už bylo moje. Ha, hajzla. Skříň. Mám. Ještě ne. Mám. Jsem v ní. Nevím. Jo, už jede. Už jede. Tak to bylo těsný, jak moje trenky. Dobrý, a jdeme do sklepa, hoší. My regulárně potomně musíme do sklepa. Jo. To se mi nikdy nestalo. Hej. Tady seš ty půzno. Kámo, tenhle malý smrad nás furt otravuje, jako asi nejvíc z těch všech. Hej, jdeme. Do 17, jo. Jo, tady je nějakou skříní, ty vole, tady asi bude nějaký... No tady na tebe vybavne pan doktor. Tady na mě vybavne pan Demi, ty vole. Víš, na co se těším? Na to, až tam po nás bude běhat ta svině rychlá. Ne. To jaká co? Enderman jednooční, ty vole. Co tady dělá Enderman? Mám klíč. No, Olavi, počkáš. Tak hlavně neumírej a... Počkej, co to bylo za rumku? Tudy. Kudy? Lavi, pojď sem před ty dveře. Já nejsem testovací subjekt, v žádném případě. Tak prej. No jasně, kámo, já jsem to úplně tušil, kámo. Ty jste svý. Tak já nevěděl, že tady je jiná cesta. Jako sorry, já jsem fakt nevěděl, že tady... Kámo. Proto jsem chtěla, aby tam Lavi šel, jenomže Lavi prostě ne. Já jsem Feres, kámo, já se tam prostě nedostanu. No, protože nechci umřít. Co to je za skin? 6 hours later. Hele jo, čím teda ten magic, jo? Hele jo, magic. Tady je taky magic. Hele jo, magic. Hele jo, čím na to jo, magic. A, počkej. Kam, kde jste? Já jsem... Já jde si země půjder. My jsme šli, ty vole. Ne, počkej, jdeme dobře. Nevím a ani... Toniku, jaký je tvoje číslo dveří? Číslo dveří 20. Dobrý, jo. Tak jsme tady správně. A ty se tady spavnul jak kámo, ty si to... Ne. Ty vole. Skříň. Jsem schovaný. Ještě ne, ještě tam nelezte, vy jste taky káří. Protože už pak slyším. Může vybavnout příšera. Op. Jo, to je ono, to mě minule zabil takhle, no. A zase vidím úplný prd. Že jsi byl ve skříni moc dlouho, viď? Jo, já taky vidím úplný... No jasný, no, protože jsem tam byl moc dlouho a to mě taky prej nějak zabije, když tam jsem dlouho. Jo. Je ten... To nevím, co je. Kámo, já jsem dostal 200. Let's go. A nic není. Tak počkej, jdu to proskoumat. Co to bylo? Nic. Nevím. Ty... OK. Haha. Ty co se směješ, jak jsem se obětoval? Já ani to slyším. Měli jsme obětovat Lavyho. Jo, tady chci pokoj, apartmán nějaký nahoře. Apartmán číslo 59, linky 4. 59, to je ta linka na letiště, ne? Linka 4.
Aha, já jsem rozuměl 59, jako. OK, ty beru, vole. Nazdar. Skřín. Beru. Cože? Tady je? Já tady žádná není. Tady. Dělej. No už projeď. Dobrý. Kam co to bylo? A bacha, ice, tam je nějaká koukací. Ty vole. No. Oh yes. Oh yes. Co to je? Ty oči, co to je? No, to se dozvíš, akorát mám takový problém, že já to nejspíš nezvládnu, protože já se vždycky na tomhle zaseknu. Jak se mi to lepí. Nezasekneš. Já jdu prostě dopředu a kam jdeš? Dobrý. Hlavy? Budu vám říkat, kam budete chodit, jo? OK, jako, klidně. Protože jedna chyba, kámo, a jste kámo. A jsem kaput. Protože... kaput, no. Mám klíč. Aha. Fakt? Nice. Takže dělej, speedrun. Co to je? Počítaš, že bude jako teď? Ne, nemůže. Jeee! Yeah. Co je? Jo, tak pojďte za mnou. Tady máš kamaráda novýho, jmenuje se Enderman. Ježi, on bude tady, ne. Jo. Něco si mě přitáhlo. Co dělá? Co to je? No to si děláš kozy, ne? Uni. Krauč. Já nevím, jak se to dělá. Krauč. Cčko. Tak, první dveře. Jsem mrtvý, já vůbec nevím, jak se to dělá. Prostřední. Rovně. Druhý dveře. Říkal jsi, utíkej rovně, a nic rovně. Běžím. No právě. Ty jsi mi neřekl, že mám něco přeskakovat. Ne. Ježiši Kriste. Mě zabil. Prosím. Kamo, já jsem se tam tak dobře vyhnul. Já jsem tady sám. Kámo, a mě zabil pojebanej oheň. Oheň mě zabil. OK, tak tímhle failem, který jsem vůbec nečekal, že se stane, bych se asi pro tohle video rozloučil. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste víc Doors videí, můžete dát like, odběr a u dalšího videa. Zatím čus.